Přátelé, naši milí nezvaní hosté už napadli naše vazaly z Džunské unie, což pro nás znamená dvě věci. V prvé řadě, jakmile, a zdůrazňuji, jakmile bude flotila vylepšena, musíme nutně napomoc. Pravděpodobně zkusíme rovnou zaútočit na nepřátelskou bránu. To je asi to nejlepší, co bychom mohli teď udělat. A no, težko, že můžeme mít jeden perk, to by bylo výborné. To by se nám dosti pomohlo teda. No nic, nevadí, jako nedá se nic dělat. Koukám, že Varelvivové mají své problémy a mají jich dost. Tak, flotila se buduje, stihneme ještě postavit možná pár lodí, to vypadá. Nebo je minimálně stihneme poslat jako posily. Aspoň jednu. Dobře, beru. Oh. Tak jo. Nový vědec, no tak to nějak zvládnem. O, to vypadá pěkně. O, můj bože. Jo. Myslím si, že naše milá planeta Walsrin Prime, obývaná hlavně Frubralavy, ale taky pár Aeny, asi nevydrží. Dobře, kde je flotila? 94%, dobrý, to dáme. Tuhle flotilu bychom mohli zničit snad. A pak se ale musíme vrhnout na jejich portál, jinak to nemá smysl. Letíme. Tak, uvidíme, jak rychle to půjde. Bude, jsou to konec konců experimentální motory. Ani nebyl čas je vyzkoušet v civilu, jenom jsme je vyzkoumali a hned jsme je dali na lodě. Zatím to nevypadá tak úžasně teda. Ono to asi bude bezvadný, to já neříkám, ale chápete. Aha. No, to nebude tak úžasný, nevadí. Nevadí, letíme. Junové možná nevydrží tohle. Kluci. Kluci. S těžkým srdcem, no. To vám nepomůže. Pane bože, to je celý kus vesmíru. Naprosto neosídlený teď. To mě netěší teda, to mě netěší. Tak, flotla už je tady. No jo, dobře. Začneme tady, nedá se nic dělat. Zkusíme porazit tuhle flotilu. Kde je nejbližší přístav? Doufám, že v Minochu. Jak to, že Minoch Prime nemá přístav? Co to jako má být? Tak teď už ho má teda. A flotla vstoupila do systému. Možná planetu ještě stihneme zachránit. Ale teda ty lodě nevypadají hezky. Ale... Co pak chcete? Teď nemám úplně čas, kluci. Energie, jo, no. Jako kuci... Jako asi jo, my to nějak zvládneme, ale tu energii si prostě teďka koupíme, ale jako... Za tu unity nám to docela stojí, no, ale... Ne. No dobře, uvidíme. Tak, bitva začíná. Jako... Dobře, není to nejhorší, ale ty ztráty, co jsme utrpěli už teď, jsou neúměrný tomu, co jsme způsobili. Dobře. Nezdržujeme, letíme do systému Kuanaga. Kde možná všichni umřeme, ale to je prostě ajenský způsob života. Když jsou v ohrožení naši spojenci, tak musíme chcípnout i my. Jedna flotila tam jenom je zatím. Lidi, letíme. Letíme, nedá se nic dělat. Při nejhorším zkusíme utíct, jako když to bude potřeba, což možná bude teda, protože se teď asi vrátí domů za chvilku. Jejich kuci. A my úplně nebudeme mít minerály na to, aby jsme to nějak napravili. Což mi trošku překvapuje. Kde se stal ten ohromný skok? Víte, co uděláme? Možná bychom měli snížit aspoň Aenům. Jejich životní standardy teď ve válce. Jenže ono zase s tou spokojeností, oni toho víc vyprodukujou, to je jako těžká otázka, no. Uvidíme. Uvidíme. A už jsou tady další. Tak to je, tohle je špatný.
Tohle nevyhrajeme. Budeme muset utíct každou chvíli. No, takhle, nevyhrajeme to, kdyby se objevila třetí flotila. Teď ještě nějaká malá šance možná je, ale... Ne, o, přesně o tom mluvím, no. Musíme pryč, postupně zničit ty flotily a pak se uvidí. Dobře, OK, to nebylo tak hrozný. Ty flotily postupně porazíme. Na to máme. No a pak musíme pokračovat dál, jako to... Tohle je hrozný, to je neskutečně hrozný. Fajn, potřebujeme mnohem víc všeho. Má korvety přežily, křižníky přežily, destroyery, no víceméně to bylo takový, jako ty ztráty jsou řekněme rozložený, to je dobrý. Tak, pořád si myslím, že ty těžké lodě na ně budou nejlepší. Jo, další jedou na Valcid. To se nedá nic dělat. Dokdy budeme mít lodě ztracený, to asi neuvidíme, co teďka. No, neuvidíme. Nevadí, OK, to nevadí. To není zas tak hrozný. Jo, kluci, to víte, že jo, lidi, rádi se s váma zaobchodujeme. Ale úplně na to teď není čas teda, jo, nezlobte se na mě, kde máme flotilu, rychle. Až tady, jo, no tak to není dobrý. To půjde. Jo, hezký, ale tam teď nejdem, kluci. Pokud možno teda. Bezvadný, naše lodě už se blíží. No. Ježišmarja, já jsem z toho úplně na nervy. Lidi, já jsem z toho na nervy. Tak, jak to vypadá tady na tom habitatu? Nějaká ta energetická budova už je hotová? Ještě není. No vidíte, já jsem věděl, že to bude potřeba. To mě trošku šlechtí teda na jednu stranu. Tak, tady točí budeme dělat něco trošku jiného a to bude právě energie. Čím víc míst, tím líp. Tak, no Dominion, to je asi jediné, co teďka můžeme dělat. Domination. Konec konců, jako, na to celkem i jedem, jo. Co si budeme nalhávat. Ale nemění to nic na tom, že tahle bitva bude zase poměrně krutá. A co ta, ten přístav tady, potřebujeme ho tady nutně, no. Bez toho tady nemůžeme výst operace. Ale, no dobrý, budiš, bitva začala, vypadá to poměrně slušně v náš prospěch. Ale víme, že tam budou mít ještě dvě flotily minimálně. Dobrý, další jejich flotila je zlikvidovaná. Zatím se jim nepodařilo nás nějak zásadně zasáhnout. Kdybychom věděli, kde je nějaká další nepřátelská flotila. Jenže, jako Varelvivové s náma asi spolupracovat nebudou teda. Dobře, kluci, jako já nevidím důvod. Já potřebuji váš senzor link. Já vím, že se vám to nelíbí, ale... chápu. Rozumím, že vzájemná nedůvěra už prostě byla. Dobře, jdeme opravit... Kde se opravíme? V Minochu už je ta stanice, je, ale dobrý, nebudeme na ní čekat úplně. Ještě jednu flotilu musíme zničit. Skočíme do Epsilon Indy, uvidíme, kde jsou. Ne, možná skočíme, oni by mohli být tady. Mohli by být u Vaskaru. Což nám teda nepomůže, ale budeme vědět, kde jsou aspoň. Tak jo. Mežbenové nám otevřeli hranice, to je od nich moc hezký. Ale... Máme jednu jejich flotilu, jdeme na ní. Tak, rychle, kluci. To zvládnete, já vám věřím. Já vám všem víceméně do jistý míry věřím. Víceméně do jistý míry, to zdůrazňuju, ale... Co bych dal za minerály? Co bych dal za cokoliv teda mezi náma v tuhle chvíli? Co bychom mohli udělat? Edikty, kdyby byl nějaký pořádný edikt na váleční daně, to by bylo super. Velká flotila, no to nám teda úplně nepomůže teď asi. To nám taky nepomůže. No, nám asi nepomůže nic, no. Co se dá robit jako v tuhle chvíli? Dobrý, ta flotila je skoro zničená, no respektive bude zničená, to se nebojím, to vyhrajeme. Kdyby nám aspoň někdo trošku pomohl, tak by to bohatě stačilo. Dobře.
Dobře. Dobře. Zkusíme to podruhý. Zničili jsme jim dvě flotily. Dvě bychom ještě měli být schopný dát, a když je nedáme, tak bychom měli být schopný aspoň plus minus jet na jejich bránu. Tak, pár posil se nám dokonce i blíží ještě, což je dobrý. Heleme se, heleme se. Tak, my to musíme vzít... Jo, tady je ta jejich flotila. Dobrý, dobrý, ideálně, ano. Ideální by bylo je ještě rychle poměrně rozsekat. Ne, spojit, tak hoši, hodný, jdeme na to. Tohle je poměrně malá flotila jejich, jo, to je dobrý. To je dokonce super. To bychom mohli zničit dřív, než přijdou ostatní snad. To je ta poškozená totiž. A pak bychom už jenom najeli na... Já, je tady, ne, to jsou naši, dobrý, to jsou naši. Lidi, je to dobrý, jsou to naši. Jsou to naši. Tak, super, super. Nepřátelská flotila dostává na tlamu. Vidíte, krásně, krásně, nádherně. Jedeme. Jedeme, nečekáme na nic, jedeme. Ou, to je nějaká maličká jejich flotila jenom. Jedna se, ou, velká je tady. Bylo by super, kdyby k nám nejdřív teda přijeli, než s nimi začneme bojovat, aby jsme se dostali do dosahu stanic. Ale je pozdě, už jsme to tady prokaučovali, jdeme na to. Ono to půjde stejně, já tomu věřím. Já se teda teďka nám chvilku podívám jinam, jak jsme na tom. Jo, byli bychom schopni možná postavit jednu novou bitevní loď, což chceme. Tak, boj začíná. Jako způsobujeme jim poškození, ale kdyby bylo větší, nevadilo by mi to. Dovedl bych se přes to přenést. Dost umíráme. Máme ztráty. Máme těžké ztráty. To teda naši nezvaní hosté taky, ale... Ježišmarja, zabijte je. Zničit. Dobrý, stanice je zničená. Rychlá portál. Kluci, kašlete na nějaký těžební stanice, obraný stanice. Zničit ten portál. Ten portál musíte zničit, jinak jsme všichni mrtví tady v té galaxii. Hlavně vy teda, jako. Vy budete jako první. Dobrý, dobrý. Lidi, to půjde. To půjde. A... Admirál dostal trejtku, což je výborný, protože nám to pomůže, je úspornější v vedení flotily, takže budeme schopni mnohem lépe platit flotilu, respektive ji udržovat, potřebujeme ještě jednu bitevní loď aspoň. I když si myslím, že jsme to zvládli teda. Ve vší opatrnosti, naše bitevní lodě, můžete to vidět, pálí vším, co mají, korvety, torpédoborce. A o, flotila vyletěla. Dobrý. Kluci, hlavně zničte ten pitomej portál. Střílejte do něj, na všechno ostatní kašlete. Zabijte ten portál. Zabijte ten portál, on se regeneruje, jo? Půjde to, kluci, prosím vás. Prosím vás, u všech bohů, prosím vás. Jediný, co musíte udělat, je zabít ten portál, kluci. Jestli to zvládnete, tak jste hrdinové, tyjo, pozbytek galaktické historie a jako máte můj nehynoucí restepk. A jedna planeta se bude jmenovat Dalurkot potom, protože jako... Jo. A tak se z ANU stali hrdinové na celé další generace. A když jsme u toho, ježišmarja, to bylo nervní. Tady by byla hezká stanice, to já jen tak mimo, to jako tím nechci nic naznačovat, jo? To já jen tak úplně mimo. Nic nenaznačuju, kde je nějaký kontinentální svět pro lidi? Tady v té oblasti světa. Nikde. Ale tak jako no tak, savana, no, tropical, a tak jo. Tropický svět, jo, to je savana. No dobře, no. Takže sem, hochu. Proč ho nemůžeme osídlit? Ale můžeme, no prosím, já jsem si to myslel, tak. Koukám, že tady kluci anbidenský zlikvidovali nějakou civilizaci primitivní, což teda od nich jako nebylo moc hezký. Ale budíš. Tak, Junové, zdravím vás, kluci. To je nádhera, já vás mám ve finále docela rád.
Já chápu, že nás nemáte rádi, jako jenom jsme vás zachránili před vyhlazením a to jako samozřejmě není zas tak zásadní věc, jo. Ale víte jak, víte jak. Tak, kde máme flotilu? Tam musí jít domů. Ideálně až do Korneforu, i když teda asi uděláme další takovouhle podobnou stanici i někde dál na severu. To jako je bez debat, tohle musíme kolonizovat. Kde máme nějakou krásnou planetu s Banturiány? Tady. Tak, to kolonizujeme hned jako první. Pak musíme tady kolonizovat. No tam můžeme klidně poslat Aeny teda mezi náma, jako jo, to vůbec není problém, ty to tam docela hezky zvládnou. No, já nejsem úplně nespokojen. Musím říct, že ne. A uznávám, že ty motory byly dobrá věc, teda musím to tak říct. Nicméně, teď budeme potřebovat hlavně obnovit flotilu, protože 60 tisíc, to je teda... To jsme brutálně oslabeni, jo, to je naprosto bez debat. Hned se podívám, co přesně budeme potřebovat nejvíc. Aha, a vypadá to, no, korvetky, ve velkým korvety pojedeme. To nevadí, našetříme pár minerálů, zadáme to loděnicím a ono to krásně půjde, uvidíte. V podstatě to vůbec nebude problém. Tak jo, kde pak máme vědeckou loď tady tu, jednu volnou, no, nemůžeme si teď dovolit tam dát vědce, no, blbý. No, co se dá dělat? Tak, máme vědeckou loď, tady koukám, ale tady to mám docela prozkoumaný, tak vlastně já nevím, proč jsem ji tam posílal. A ať jde někam, možná, ano, zkoumat speciální projekty, to bude takto nejlepší. Dobře, tohle je kolonizační loď Banturiánská, ta by měla jet sem, na tady ten pouštní svět. Aha, ten je nádherný mimochodem, to berem. Tak, ta arktická půjde sem. Tak, zatím na orbitu jenom kluci, nebojte se. Až tady uděláme tu stanici, tak to bude hnedka levnější. Jo, to bych jenom rád zdůraznil. A pak tam teprve všechno osídlíme a bude to. Tak jo. Tady už kolonizujeme, což je dobře, lidi to tu zvládnou hezky. Pro ně je to v podstatě přirozený prostředí, takovýhle džungle. Prej, že na Zemi v tom normálně žili, tak proč by v tom nemohli žít i tady u nás? No a jako jo? Nerad teda si honím svoje vlastní ego, ale v podstatě jsme vyhráli. V tuhle chvíli si myslím, že ani to padlý impérium nás už nemůže úplně tak jako totálně sejmout. Ne, že bych jako chtěl ho podceňovat, to panebože radši ani ne, jo, ale nemyslím si, že na nás má. Fakt si myslím, že ne. Ve vší velké upřímnosti. Jo, hoši. Jste hrdinové. Jo, tu planetu Dalurkot, jasně. Tak tadle to bude. Přemenujem. Tak. Tak, pamětní planeta. Konec konců to není vůbec daleko od místa, kde se válčilo, že jo? To jako v žádném případě ne. No, nemáme někde nějakou stanici, co bychom mohli zrušit bezpečně. Co by se stalo, kdyby jsme zrušili třeba... No, to není ani naše stanice. Tohle je naše stanice, no ale tu chceme. Ale co? Já myslím, že to je vlastně ve finále docela v pohodě. Tak, kde je ta kolonizační loď tady? V Epsilon Indy ještě není, no. Ale už tam jede. Nemáme tady bohužel čas moc na terraformace, to třeba u těch nějakých druhotných planet, ale tohle je prostě naše. To se jako omlouvám, ale tohle je území, který jsme si tady hrdině vybojovali a kdo říká něco jiného, tak strašně kecá. A to je asi jediné, co k tomu můžu říct, anebo co k tomu vůbec chci říct. Tak jo. Hezky. Tak, už se tady osidluje, už se bude osidlovat za chviličku, nádhera. Kolonie založená, která? Dalurkot? To vlastně uvidíme hnedka. Jo, ano, Dalurkot, který je tady. A rovnou ho dáme do sektoru, to je samozřejmý. A uděláme tady nový sektor, tak hezky, krása. Já jsem tu planetu nedal vylepšit, no to nevadí. U příštích už na to snad nezapomenu. Doufám teda, jako nějak.
Tak jo, kluci. Co byste mohli dělat? Jo, běžte vyzkoumat cokoliv, co tady je. Tak, hezký. Říkali jsme ty korvetky, že jo? To bude potřeba. Aha. Jo, to je docela dobrý. Tak, tady už se kolonizuje na Ustyru. A v Epsilon Indii? Ještě zjevně ne. Budeme se udělat jednu věc, jako to je teď úplně bez debat. Kde máme kolonizační lodě, dáme jim lepší motory. Za tu cenu to stojí. Tak, těžce jsme si to vybojovali. Tak, kam půjdeme osidlovat potom? Asi systém Muptar. Pouštní svět. No tak jako k velkému překvapení. Tam pošleme určitě naše kámoše Banturiány. A na oceánský svět naše kámoše Konistiány. Tak jo. Hezká malá kolonizace. Protože jsme hezký, milý, roztomilý, přátelský, hvězdný národ. A kdo říká, že ne, tak umře, protože ho zabijeme. Tak to tak nějak mezi Aeny prostě chodí, jako s tím se nedá za stolik dělat. Podstatné je, že Varelvivové touhle válkou utrpěli možná trochu víc než my. Já teda zdůraznuju možná, protože zase to jako nechci přehánět, ale... Myslím, že ano. Tahle válka pro nás byla z mnoha důvodů bezvadná. A Vemové se probudili dost pozdě teda. Tak jo, krása. Máme nějaké nové kolonizační lodě už připraveny? Ano, jedna je připravená, Banturiánská, to jsem říkal, že pošleme sem. To si dokonce i pamatuju. No ježiš, to je krásná planetka. Lidi, jsem naprosto spokojen. By ti teda asi přejmen... O, Hugif Vada, to je dobrý název, to můžeme klidně i nechat. To se mi docela líbí, je v tomto obětí, který je pro nás tak jako strašně zásadní. Jo, moc planet, jasně, Epsilon Indy, no. Jsem tak trochu doufal, že se to tady spojí, ale nespojilo, Jo, to můžeme udělat poměrně jednoduše konec konců. Tady můžeme udělat ještě jednu základnu, ale to se mi moc teda nechce, jako. No, počkáme, až se skolonizuje tahle planeta a dáme to do jednoho sektoru a jako bude to hotový v podstatě. No a chvíli těch 10% nějak vydržíme. A konec konců, tu planetu stejně chceme taky vylepšit hnedka. Tak, tady už ti dáme jídlo. Jako nějaký jídlo bych tu udělal, já vím, že ho nemáme málo, ale chápete, pro jistotu. Tak, ať ta planeta taky něco má svýho. A vůbec celý tenhle sektor. Tak, jo. Super, nádhera. Ještě nějaké laboratoře tam, kde to půjde. Což je... Koukám na tomhle, na této planetě docela častá dobrá věc. Tak, monument samozřejmě, stejně jako symbol jednoty. Necháme vám tady asi pár volných míst na nějaký pokročilý budovy, ale ten sektor tam stejně hodí nějaký kraviny. Takže ono je to jako docela ve finále jedno, ale jo. Tak možná nějaký roboty bychom tam mohli prdnout. Takhle pár aspoň. Už jsme je dlouho nedělali a myslím, že v tuhle chvíli si to můžeme dovolit. Už bych se ničeho moc jako nebál teďka. Aha, ještě uděláme pár. Jo, jak jsme na tom s dalšíma kolonizačníma loděma, na to bych se nezapomněl zeptat. Hele, hotovo. Je to tady. Jo, civilní lodě, tak, co je tahle, to je Konistiánská, ta půjde sem. Tak. Můžeme rozšířit sektor konečně. Sektor Dalrukot. Takže musíme tam dát Ustyr. A budeme tam muset potom dát i Mublar, a já jsem to teď pokazil. Ne. A jo, už to necháme. Tak, Mublar, tam už se kolonizuje, to je tohle, tak tu planetu pak doděláme nějak. Jo, počkat, co Epsilon Indy? Ach jo. Jo, moment, ale Epsilon Indy ještě není dokolonizovaný určitě, že jo?
A nebo taky je, a já jsem teďka ztratil dost vlivu úplně zbytečně. Ale lidi, to se stává. No stres. Ono to půjde. Ono se to poddá, je to tady teď takové trošičku divoké. Ale to se nějak zvládne všechno. Tak, to všechno vyčistíme, to tu nemusí být vůbec. Nádhera. A můžeme jí dát bezpečně do sektoru. Ale opět, asi už počkáme, až bude hotová i tahle planeta. Protože proč ne? Tak, nádhera. Oh, Mega Engineering. No, tak prosím, ano. To je hezká technologie, to se nám teď bude líbit. Zcela naprosto bez debat. Nicméně bych osobně teda dát nějakou technologii, která nám umožní stavět prostě korvety po pěti. Páč, to by bylo strašně super. A ono to není zase tak hrozný, ale trvá to, no, víte jak. Máme hodně energie, jo. No, nemáme dost minerálů, takže zase jako proč ne. Tak, jak to vypadá s těmi novými planetami? Tadle už se osidluje, tadle taky. Ne, tadle už je osídlená, jasně, tadle se osidluje, sorry. Jako. Tak, hezký. A konistiáni už snad jedou, jo, už jedou určitě, už tam budou za chvíli. To bude krásné a my potřebujeme ještě pár korvetek, to je jako v celku bez debat. Tak já se ještě podívám, co víc vlastně ve flotile teď potřebujeme nutně. Tyjo, křižníky nám úplně totálně vykostily, no tak to je jako v celku jednoduchý potom. Tady ani není přístav, no tak to mě teda něco říkejte teda, wow. Tady zase není vylepšený. Ježíš Maria. Tak jo, křižníčky, no, těch taky budeme pár potřebovat, jen co je pravda. Dokonce budu přesnější, budeme jich potřebovat strašně moc. Ale to nevadí, jak to vypadá na Hugvivu. Ha, Hugviv je hotovej, no tak to je krásný. Ale jo, tak jedno jídlo tady dát asi můžem, možná dokonce i dvě. Aspoň tady na těch políčkách, kde ani nic jiného být nemůže prakticky. Tak, jinak to bude takový spíš, řekněme, no výrobní středisko. Celý tady ten sektor asi specializujeme na minerály, pokud ne na energii, ale ono je to jedno, protože tam pokusíme většinu věcí postavit hnedka. Jakmile to půjde, kde půjde věda, tam půjde věda samozřejmě. Tak, ano, prosíme, všechny tady ty monumenty potřebujeme. Tak, a já jsem celkem spokojený a myslím, že tu můžeme zase rozšířit sektor konečně. No. Wow, víc planet, no to se mi líbí, ale moment. To je hezký, to si vezmem. Protože nemáme co spravovat, že jo. Tak, ale už ten sektor musíme rozšířit teďka. Aha, a Junak, no. No. A tak to tam asi už dáme, tak tuhle planetu si hold budou muset sami nějakým způsobem napravit. Helejte lidi. Byla to dneska dlouhá epizoda. Rád jsem se s vámi znovu viděl. A vidíme se možná ještě u jednoho dílu Stellaris. Taklec, my už jsme totiž vyhráli. V tuhle chvíli už jako moc není způsob, jak bychom mohli prohrát. Jo, to prostě dominačním vítězstvím vyhrajeme. No, tak to dohrajeme do konce. Tak jo, přátelé, zatím s Bohem.